Děkuju, dobrý večer. Jedna ze slavných Jiráskových věd zní: běda mužům, kterým žena vládne. A ačkoliv tohoto českého spisovatele ve všech směrech uznávám, v tomhle s ním musím tedy nesouhlasit. Totiž kdyby tomu tak opravdu bylo, jsem toho názoru, že bychom si mohli jakožto lidstvo ušetřit spoustu mrzení. Krásný večer, vážení diváci. Vítám vás u Instinktu Jaromíra Soukupa. Nerad bych byl, jak se tak říká, podpal peklo, jak se tedy někdy povídá. Ale doufám, že všechny ženy převzaly nadvládu nad televizním ovladačem, protože dneska to bude hlavně o nich a dívají se. A jsem moc rád, že mé pozvání do studia dnes přijali dvě ženy, které jsou přesným příkladem toho, o čem budeme za chvíli mluvit. A to, že schopné ženy dnes vůbec nepotřebují feminismus, speciální úřady či Evropskou unii se svými kvótami, které by se za ně stavěly a bránily jejich zájmy. Zvládají to totiž většinou sami. Moje dnešní dvě dámy, mý hosté, to tedy zvládají určitě sami. Ale teď bych se rád ještě vrátil k tomu začátku. Jsem rád za ten obrovský kus cesty k rovnoprávnosti žen, který jsme ušli. A že doby, kdy ženy mohly pouze doufat, že se dobře provdají a tak se stanou ženou úspěšnou, jsou již nenávratně pryč. Onu možnost volby vybojoval u žen feminismus a já jsem docela nerad, že tohle slovo se používá dnes tak trochu posměšně. Dnes si žena může vybrat, zda se chce prosadit ve své kariéře, věnovat plně své úsilí rodině, nebo se pokusit obě činnosti tak nějak skloubit. No, aspoň se tedy říká, že si může vybrat. A pokud tuhle poslední možnost, myslím skloubení všech rodinných povinností a práce, má někdo šanci zvládnout, jsou to právě ženy se svou schopností dělat 352 věcí zároveň. A tuhle schopnost my muži nikdy, ale nikdy nepochopíme. Britský spisovatel William Golding kdysi pronesl toto, teď ho budu citovat. Myslím, že ženy jsou bláznivé, když se snaží vyrovnat mužům. Jsou mnohem lepší a vždycky byly. Cokoliv ženě dáš, vždycky to udělá lepším. Dáš jí dům, dá ti domov. Dáš jí potraviny, udělá ti jídlo. Dáš jí úsměv a dá ti své srdce. Cokoliv jí dáš, to znásobí a rozšíří. Takže pokud se k ní chováš jako vůl, buď připraven, že dostaneš kupu hnoje. A jelikož to byl laureát Nobelovy ceny, věřil bych mu každé slovo. Je obecně známo, že ženy jsou schopné stimulovat ekonomiku, přesvědčit prodejce, aby jim dal slevu, a to jen z dobré vůle, běhat po vysokých podpatcích, natlouci do hlavy nákupní seznam, taky časy, kdy je nutno vyzvednout děti ze zájmových kroužků a ještě myslet na narozeniny svých nejbližších. Jejich odolnost vůči rýmičce je oproti nám, mužům, neskutečná. A nejen to. Podle statistik jsou to právě ženy, které častěji vyváznou zdravé z autonehod. Muži dokonce mají o 77% větší pravděpodobnost, že u autonehody zemřou, než zástupkyně něžného pohlaví. Jejich jediným problémem ale je, že někdy, a když říkám někdy, ve skutečnosti myslím opravdu hodně často, neví, co vlastně chtějí. A nebo to vědí a já ženám prostě nerozumím. To je pravděpodobnější vysvětlení. No, ale dokonce ani Sigmund Freud, který po 30 let zkoumal ženskou psychiku, nebyl schopný odpovědět na tuto v mnoha ohledech určující otázku, tedy co vlastně chtějí. No, o to více mám radost, že zde dnes můžu přivítat ženy, které to ví až moc dobře a můžou být pro spoustu dalších žen inspirací. A to i přesto, že cesty obou dvou by nemohly být více odlišnější. Ještě předtím mi ale dovolte přivítat mého stálého hosta, který mi pomůže tu, no, ryze ženskou společnost aspoň trochu vyvážit. Franta Ringo Čech. Františku, zase si to slyšel. Moje oblíbené téma. Rovnoprávnost žen, podceňování, nepodceňování žen, postavení žen ve společnosti. No, tak mi to zase nandáš. Mirku, mohu s tebou jenom souhlasit. Samozřejmě myslím, že ty se hodně přikláníš na stranu těch ženských. Já se snažím být spíš v tom středu, pravolevý střed, bych řekl. A myslím si, že opravdu jsou šizený na mzdách. Jsou šizený, o tom není pochyb, že za stejný výkon dostávají automaticky míň peněz. A jenom proto, že jsou ženy. No, a to se mi teda moc nelíbí. Se a taky, že si to nechají líbit. Já myslím, že když je
dobrá, kvalitní ženská, je v ní hodně pokory. Myslím, takový v té... My mluvíme o ženách a já mám pocit, že trošku zapomínáme. Teď se mně mluví věk. Já strašně rád vzpomínám na babičku a na maminku. To, když já mluvím o ženách, mám na mysli v první řadě tyhle dvě osoby, které v mém životě sehrály, ale v životě každého i určitě i u tebe, Mirku. Protože maminka, to je něco posvátného. Maminka je maminka, tak to je, tohle moudrost jsem chtěl říct. No tak zpochybňování ženy a její role matky, to už snad dneska nikdo nemůže myslet vážně. A úctě k té roli, tak to myslím. No to ale ona je tam ještě ta jedna věc, víš, je, už to není tak, že bychom měli považovat ženy automaticky za matky a samozřejmě, že jejich role matky si vážíme, ale když ženy chtějí prostě plnit své sny, chtějí si budovat kariéru, mají spoustu talentu na věci, ve kterých můžou vyniknout, no pak jsou prostě přínosem pro všechny, i pro nás muže, no. Akorát je to vždycky na úkor té ženskosti. Já mám pocit, že ta touha být manažérkou nebo být za každou cenu se vyrovnat mužským, ty si to správně řekl, oni nás daleko převyšujou ve všem. Tak no, co chtějí dohánět, pane Bože? Ten citát. Hele, ty jsi se pohyboval mnoho let v politice. Já tady měl za poslední dobu několik žen jako hostů tohoto pořadu. Paní Udženě, paní Adamová Pekarová. No, na mě to působí, že ženy političky jsou trochu rázné ženy s ostrými lokty. Bylo to tak vždycky? No, já myslím, že bylo a mě překvapilo. Já jsem tady s tebou zažil ty ženy, který jsi jmenoval. A můžu ti říct, že jsem byl příjemně překvapený. Tím, jak vypadají, i tím, jak mluvějí, jak se chovají, jaký mají ideály a představy, to ovšem neznamená, že takový jsou v tom parlamentu, ale tady se mi to líbilo. Ale musím ti říct, že tohle je jedna z věcí, která mě na těch politických debatách a pořadech politických baví. Protože mnohdy přijdou lidi, kteří neznám. A jsem překvapen, jak jsou normální, jak normálně argumentují. A zajímavý je, že v zákulisí oni zase říkají to samé o mně. Helejte, pane Soukup, já jsem slyšel o vás hrozný věci a ono to bylo docela normální. No, tak uvidíme, jaké to bude dnes. Já jsem totiž tu otázku o té ráznosti žen dal trochu schválně. Hned to vysvětlím. Mým dnešním prvním hostem bude totiž dáma, která se prosadila jaksi na klučičím hřišti. Tím hřištěm nemyslím fotbalový trávník, ale českou politiku. Dámy a pánové, přivítejte prosím hejtmanku Středočeského kraje, paní Jaroslavu Pokornou Jermanovou. Paní Jaroslavo, dobrý večer, ještě jednou děkuji. Děkuji, že jste přišla. A jste jedna z političek, kterou neznám, kterou vidím teď poprvé v životě. Tak doufám, že to, co jsem říkal Frantovi, bude platit, myslím to, že mi pak po natáčení řeknete, helejte, já jsem o vás slyšela všechno možný, ale docela to bylo normální. No. Napodobně. Slyšela jste ten úvod? Slyšela. V zákulisí o té rovnoprávnosti. Já jsem dával různé příklady. Myslíte si, že ženy mají opravdu rovnoprávné postavení v naší společnosti? Že mají stejné šance a stejné možnosti plnit své sny? Já si myslím, že ano, nicméně ne vždy je to pozitivně vnímáno společností. On to tady říkal Ringo před chviličkou. Ano, my máme nějakou svoji tradiční roli ženy a teď dorůstá generace, která už nezažila ty tradiční časy, jako jsme zažili my dva, protože my jsme skoro stejně staří. Nicméně já si myslím... Že mi fandíte, ale... Ne, opravdu to tak je, věřte mi. Nicméně... Já bych mohl být váš táta. Já nevím, kolikátý jste ročník. 75 mi je. No, tak to byste mohl. No, ano. Ale vy už ne, protože my jsme skoro vrstevníci. Nicméně já se na to dívám tak, že já svoji roli jsem se vždycky snažila plnit matky a manželky, někdy více úspěšně, někdy méně. Nicméně chtěla jsem si splnit svoje sny a já si myslím, že jsme v takové době, kdy je potřeba si o ty sny říct a plnit je. Já zase zastávám to, že chci o tom mluvit, že ten tradiční model, nic proti tomu samozřejmě, ale pokud žena prostě má překážky v práci,
ve své kariéře, v odměňování, jenom prostě proto, že je žena, ne proto, že toho umí míň, že je horší, nebo že nemůže pracovat tolik jako muž, ale prostě proto, že je žena, tak má horší podmínky, tak se mi to moc nelíbí. Vy jste jaksi uspěla, tak já jsem to řekl, v klučičím sportu, na klučičím hřišti, v politice. Vyžadovalo to ostré lokty. Musela jste hodně věcí překousnout, byť třeba v noci jste si trošku uronila slzičku do polštáře. Tak já musím říct, že já jsem bojovnice od přírody, takže pláču, až když je opravdu ouvej. A když se mi něco nedaří, takže se snažím to zvrátit, aby se to podařilo. A udělám proto všechno. Je potřeba říct, že jsem pro splnění svých snů mnoho obětovala, nebylo to vždycky jednoduché, ale doufám, že je to ku prospěchu a že hlavně můj syn, že to ocení. No, co bychom si říkali, ta politika mi přijde taková trochu, ne trochu, dost mačistická. Přiznám se, že často jsem slyšel, to se týkalo dokonce i vás, námitku mužů, poslanců nebo politiků na vaše oblečení, na vaši vizáž, na to, že se, teď to nechci jaksi úplně personifikovat, ale že by se měli vrátit k plotně, že ženy samoživitelky si můžou za to, že jsou s dětskem sami, protože si vybrali špatného chlapa, a takhle bych mohl pokračovat, zatímco vůči mužům takovéhle podpásovky moc slyšet nejsou. Z toho tedy si jaksi vykládám, že tam takových to mačistické uvažování je častější než jinde. A mimo jiné v té politice těch žen je málo. Tak já si nemyslím, že mám úplně ostré lokty, nicméně vím, co chci, a vždycky jsem si zatím šla a vždycky jsem si to odpracovala. Samozřejmě, že jsem slyšela spoustu urážek, když jsem vedla sněmovnu, co mám na sobě, že bych měla sněmovnu zdobit, nikoli řídit a tak dále a tak dále. Nicméně důležité je to ustát. A já si myslím, že jsem to ustála, protože kdybych na tuhle tu tóninu naskočila, tak by mě velmi brzy dostali. No, ne, já vím, ale mě to rozčiluje, protože to, že by panu poslancovi říkal někdo, že musí mít kravatu od Hermès nebo já nevím, Louis Vuitton, aby tedy důstojně reprezentoval, to neslyším. Výtky vůči poslankyním nebo političkám, že mají příliš dlouhé sukně, krátké sukně, že mají na sobě to nebo ono, slýchám docela dlouho. Ale to je přesně ten příklad. Já si myslím, že tak lidé to sledují, vidí, že i v těch nejvyšších patrech, které řídí stát, je to pořád přítomno, a mě to prostě vadí. A já musím říct, že mě to vadí taky, nicméně já jsem říkala, že chci jít příkladem, myslím si, že se chovám slušně, že nelžu a dokážu říkat věci napřímo, a myslím si, že v té sněmovně jsem to ve finále ustála, že kolegové mě i rádi vidí, když tam občas zabrousím, a byla bych ráda příkladem pro ostatní ženy, že to není zas tak hrozné, nic příjemného na začátku to extra není, ale dá se to zvládnout. Máte pocit dostatečného uznání ze společnosti nebo z vašeho okolí? Tak já to asi nedělám kvůli uznání, já to dělám i kvůli svému pocitu, že když se mi něco nelíbí, tak to chci změnit a udělám pro to všechno. A to byl vlastně i impuls, proč jsem nastartovala svoji kariéru politika, protože musím přiznat, že to nebylo úplně to prvoplánové, že jsem si řekla, až dostudu školu, budu dělat politiku. Nicméně, nelíbí se vám to, tak je potřeba to změnit, a já jsem člověk, který to dělá. Já tomu říkám tak, že jsou lidé, kteří prostě věci okolo sebe přijímají tak, jak jsou, a prostě v nich žijí. A na to není nic špatného. A pak jsou lidi, kteří mají tendenci je měnit. Když se jim něco nelíbí, musí to změnit. A takový lidé buď většinou podnikají a tedy vytváří ten prostor pro ty ostatní, anebo jdou do politiky. Takže jste byla, předpokládám, předsedkyně třídního výboru? Nebyla vůbec, vůbec. Já jsem byla spíš v tom středu, nebyla jsem moc vidět a přišlo to až s věkem. A tady teď pořád mluvíme o tom, že společnost by měla umožnit to právo ženám jaksi se realizovat, když už jaksi horko těžko jsme dospěli k tomu, že se bez výhrady uznává a oceňuje jejich práce doma. Jinými slovy, péče o děti, domácnost a tak dále. A teď jako s překvapením tak říkáme, dobře, no tak oni by měli mít právo jako muži se realizovat, ale už tak jako odmítáme k tomu říci, dobře, ale tak pak musíme přijít s nabídkami zkrácených úvazků a podobně, aby se ženám třeba po mateřské vracelo lépe do práce. A trochu se zapomíná na to, že je spousta žen, které prostě pracovat musí, protože ten plat nestačí muže, anebo ženy samoživitelky. Myslíte si, že stát
by neměl třeba, že nám samoživitelkám trochu víc pomoct? Tak já a jsem se koukal na ty podmínky. No, je to tak teda... Já jsem dlouhá léta samoživitelka byla. Hmm. A musím říct, že jsem měla štěstí, že můj partner mi platil výživné, nicméně i tak jsem se musela otáčet hypotéka, všechno, aby jsme měli slušné bydlení a syn nepoznal, že došlo k rozpadu manželství. A tam si myslím, že stát má co dohánět, protože například, když zůstanete doma s dítem, protože nemáte, kdo by vám ho hlídal, protože je nemocný, tak okamžitě na tom platu je to strašně znát, takže si vyberete dovolenou. A když bohužel je to potom delší dobu, tak máte existenční problémy. Ale já už se vrátila trošku, já tam vidím ještě jednu věc, kterou jste tady nezmínil. Aby žena mohla uskutečňovat ty svoje vize, plány, tak taky potřebuje podporu toho muže. A já si myslím, že naše generace, a jsou samozřejmě výjimky, generace, ze které my pocházíme, ti moji kolegové nebo vrstevníci to ještě moc neumějí. Takže já to mám z vlastní zkušenosti, protože ty tradiční role jsou rozdány a ještě nedokázali přepnout na novou dobu. Protože když nemáte podporu partnera, tak těžko budete plnit svoje sny. No, tak samozřejmě, no, na druhou stranu těch jaksi rodinných povinností, ať je to péče tedy o domácnost a samozřejmě jídlo, kroužky, výchovu dětí a tak dále, je prostě počtem takové množství, že ženě jaksi klidně zaberou samozřejmě celý den a když se k tomu chce realizovat v práci nebo v něčem jiném než v rodině, no tak to bez té podpory dost dobře logicky nejde. No tak já doufám, že už jsme dospěli do toho, že si to snad všichni uvědomí. Ale tady, mně to přijde normální, ale je potřeba o tom mluvit. Že? Já musím říct, že to ještě úplně ne vždycky normální je. Já už naštěstí to mám vyřešené, u mě to doma funguje, ale tohle třeba byl důvod rozpadu mého manželství, že jsme si nedokázali pochopit, že já si taky potřebuju svoje cíle naplňovat, abych byla šťastná, spokojená. No takže jenom jednou. No. No ale mateřství je na omezenou dobu, mému synovi bude 18, já už teď v této době už mě nepotřebuje, už si žije svým vlastním životem a je dobrý, že tam ta maminka je, ale hlavně, ať mi do toho moc nekecá, že jo? A najednou zůstanete a nemáte svoji kariéru, všechno jste obětoval dětem a pro tu ženu je to strašně těžké období, protože muži si to budujou postupně, ale pro tu ženu nastává období kolem 50 a teď se hledá, co bude dál. A je tam spoustu nešťastných příhod potom. Co Ringo? Posunula se ta doba. Hodně ultrakonzervativní. Já to nechci schodit, ten váš. Ten rozhovor byl tak vážný, že jsem se neodvážil do toho vstoupit. O tom oblečení já mám zcela jasnou představu. Já jsem velký fanoušek, nevím, jestli ještě tu funkci vykonává, italské poslankyně Cocciolini. Cocciolina se skvěle oblékala. Ale pornoherečka, ona se neoblékala. Uměla to s poslanci, byla velmi oblíbená. A taky bych trošku se přidal k tomu, co jsi říkal, že žena si jako trochu může za to ten výběr partnera. Já to neříkal, zeptat, to říkal předseda lidovců. Proč si 80% ženských napoprvé vždycky vybere špatně, neomylně? Tak já nemůžu mluvit za všechny ženy, já můžu mluvit za sebe. To byla studentská láska, která fungovala do té doby, než jsem zůstala na mateřské. Hele, Ringo, ale na ten vztah musí být dva, ne? Takže 80% mužů si taky... Když se 80% teda na poprvé je to špatný vztah, tak oni na to musí být dva, ne? Mirku, já když mě bylo 15 a začínal jsem brát na buben, tak tatínek mě dovolil u svého kolegy v Alkronu, u pana Kapenka Gottwalda, mě domluvil, že tam můžu s nima hrát a že on na mě dohledne. A já tam šel s představou, že člověk, aby získal ženu nebo dívku, musí být tak dobrý, tak skvěle. Já jsem cvičil na bicykli. Byl tak úžasný, že jsi ho vystrašil, jo? A pak, když jsem viděl, jak je to jednoduchý, jak prostě sebevětší moula prostě má nějakou pěknou ženskou. To byla taková deziluze pro mě. Ale ty jsi neuspěl, ty jsi byl tak dobrý, že tě nechtěli. Já jsem prostě viděl, že se neuplatím jako nejlepší bubeník na světě, jsem nikde nebodoval. Tam byli opilci, ty všichni odcházeli s krásnýma ženskýma. Já jsem jel domů tramvají sám. Tak... A já vám ale na to odpovím proč. No. Protože ženy přitahují rebelové. To já byl. Živly.
živlové, když to řeknu. Živlové jsou, živlové. To znamená někdo, kdo není v tom průměru, kdo prostě zaujme, je trošku nebezpečný, akorát, že je to potom špatný, no, když se ho vyberete za manžela. Teda, to je trošku problém. Mě řekli ve škole Čech Guevara, takže ono jsem trošku rebel byl, ale asi nedostatečně. Tak aby to nebylo moc vážné, tak poprosím Aleše Hávu Grubent a Andreu o písničku. A my se mezi tím budeme snažit najít nějaké nevážnější téma. Andrea Cejpková, naše zpěvačka, se svým partnerem Alešem Havou, kapelníkem Grubendu, jsou takovým příkladem rovnoprávnosti a toho, že žena si může plnit své sny. Jejich William je 8 měsíců starý a obvykle bývá s chůvou tady v zákulisí opečováván a pak s ním odchází sami. Tak takového partnera, kamera zabere Aleše, tak takového partnera podle mého názoru všechna čest. Čem je teda jeho zásluha, že má miminko? No, že dává své ženě příležitost, jakou dává. Že dává miminko chůvě? Ne. Já jsem nepochopil, v čem je dokonalej. Je sociálka. No, my se totiž k sobě chováme, jak pan Soukup říkal v tom citátu totiž. Mm-hmm. Jo, že víš, jako, že dáš ženě potraviny, udělá ti jídlo, dáš ženě dům, a udělá že, ti jako, že jí nebije. Domov. No já to možná, protože vztah Aleše a Andrej sleduju, tak já ho obdivuju, mně se hrozně líbí. Hmm. To je ta mladší generace, je to vidět. To je ta mladší generace, no. Tak. A vy jste říkala, že ženi chtějí rebely. Víte, co mně přijde? Že dnes muži tak trochu ztrácí bojovnost. Že jsou možná trochu zženštilí, takový plačtiví, pořád se vztekají, něco se jim nelíbí a to, ten svět je na ně ošklivý. Nemáte podobný pocit? Já teda ten pocit nemám, kolem mě mám samý bojovníky. Když jste v politice, tak tam máte trochu. Ale i doma, já mám partnera, který hraje fotbal, takže je bojovník od přírody, jak já říkám. Takže je Spartan nebo slávista? Slávista. Skvělý člověk. No, já to říkám. Pozdravujte ho ode mě, paní hejtmanko.
Ta si vybrala správně. Teď jsem se lek. Čeho? Řeknete Spartan. Ne, já tak... A bude tady desetiminutový monolog. Ale jako je to opravdu slavný. Proč nebýt Spartanem? To musí být skvělý. Leringo, myslíš si, že se ztrácí bojovnost? Že muži jsou trošku jako míň muži? Že mizí testosteron? Určitě. My už jsme tady o tom mluvili. To je to, co já pocituju jako hambu. Že chlap jde s děvčetem do restaurace a nechá jí zaplatit. Nebo nechá si polovinu zaplatit. To je pro moji generaci je to něco tak nepředstavitelného. Ta hamba, a divím se vám jako ženským, přece si nevemu pitomce, který si nechá přidat na oběd. Co potom, když si ho vemu, co pak, jak to dopadne? A těm platům, víte, to mě ještě zajímá. Já jsem četl, že o 30% méně berou ženy u nás za stejnou práci, jenom prostě proto, že jsou ženy. A dá se s tím něco dělat? Protože jsme v Evropě, pokud vím, úplně poslední v tomhle rozdílu, úplně nejhorší. Já úplně nevím, jak se tohle dá ovlivnit. Já si nemyslím, že to je nějakýma předpisama, kvótama, nařízeníma. Je to o tom, že ty ženy prostě se musí zvednout a říct, hleďte, já ten plat chci větší, já tady odvádím stejnou práci. A to, že mám doma rodinu, je věc jiná. Já i když jsem doma s tím dítem, tak si tu práci odvedu. A to je dokázáno, že ženy v té práci jsou mnohem efektivnější, protože je doma čeká ta další povinnost a chtějí mít všechno hotovo, aby se v klidu mohli věnovat rodině. Tak na to může být zákon. No právě. Za stejnou práci muž a žena měli stejnou odměnu. To je přece tak jednoduchá věc. No, já si myslím, ale když vás zaměstnává kuřácký zákon, kazíte nám život, omezujete naši svobodu a takovouhle důležitou věc necháte běžet. Nezlobte se. Já nejsem ve sněmovně, takže teď už to jde mimo mě. Hejtmanka, já jsem jenom hejtmanka. Porátovi. Ano. Vytrhala jste podlahu, strhala jste tapety, našla jste něco? Skoro, nenašla jsem nic. Podlahu ne, ale byla jste v, jaksi... Víno nezůstalo tam, ano. Nezůstala tam ani víno, ani krabice. Akorát nábytek a ten už je vyměněný. A když to srovnáte, vy před nástupem do politiky jste byla v komerční sféře, to zacházení s ženami, omlouvám se, mě to téma hrozně zajímá. Je podobné, horší, lepší? Tak já jsem pracovala v zahraniční firmě, takže jsem se s tím úplně nesetkala, protože ta zahraniční firma přejímala ty zvyky ze své země a vesměs to byly všechno zahraniční firmy, ať už to byla německá nebo rakouská. Takže já jsem se s tím nesetkala, pak jsem byla v soukromé sféře u našich podnikatelů, tam jsem se s tím také nesetkala. Ale vím, že ten problém je a je to trošku zneužívání toho prostoru. A ano, možná by to zákon řešil, ale všechno nejde řešit zákonama. Jak bychom ho vymáhali, když se nedostanete do těch mzdových listů, na to nemáte nárok, když je to v soukromé firmě. Takže je to velmi složitý téma, ale musí si ty ženy o to říct a s tím naše ženy mají trošku problém, protože nejsou k tomu vedené, nejsou k tomu vychovávané. No já nevím, Tomio Okamura v tomhle tom pořadu říkal, že v Japonsku existuje úřad, který kontroluje, že v noci nikdo nepracuje tam, kde nemá. Takže když vidí v kancelářské budově rozsvícené světla, že tam zazvoní a pod hrozbou pokuty si vymáhají to, že se prostě nepracuje. Nevím, jestli je to dobře nebo špatně. Japonci asi nejsou úplně náš vzor. Oni se opravdu chovají jinak. No, ale možná by to nebylo špatné. Blbý je, když narazí na noční směnu, Mirku. Nějaký továrně a všechno jim to zhasnou. Tak. Téma rovnoprávnosti, nerovnoprávnosti žen. S mým druhým hostem se určitě do debaty ještě zapojíme, tak to nechme stranou. Ale abych vás trochu poznal, řekněte mě ideální večer Jaroslavy Pokorné Jermanové. Ideální večer. Odlínu to od politiky, odlínu to od toho, co si myslíte, že chci slyšet. Ideální večer, jak byste si ho vysnila? Možná vás překvapím, ale pro mě to je sklenka vína, zapálený krb na terase a manžel se synem. Protože toho času na ně má málo a když občas se to podaří a můžeme jakhle posedět a popovídat, jak je to nejlepší. A to říká každý. Ale já mě doufám taky slávista. To je pravda. Synek taky slávista, doufám. Synek nefandí fotbalu, ale určitě by byl slávista, protože by to doma neprošlo. No proto. A ideální víkend. A ideální dovolená? Tak ideální dovolená je jasná. Asi nebudu úplně odlišná od většiny, ale pro mě je to moře, teplo, knížka, spánek.
Nejsem člověk, který vyznává aktivní dovolenou. Víte, že jste... No, já jsem dříve teda taky měl tendenci jaksi aktivní dovolenou, kolo a tak. A teď se přiznám, že se to významně sklidňuje. Ale víte, že jste v něčem výjimečná. Většina politiků mi řekne, ne, já jezdím do Českých Luhů a Hájů a nejlíp je na Šumavě a tak dále. A vy jste se přiznala k tomu, že jdete k moři. Já myslím, že v dnešní době se není potřeba za to stydět. Ne, já se to nestydím. Já mám moře ráda, já mám ráda sluníčko a to mě dobíjí, takže já tam vždycky jezdím velmi ráda. Tak a já přivítám druhého hosta, protože je to taky dáma, tak předpokládám, že jak si se do hovoru potom stejně zapojíte, protože to téma bude hodně podobné. No a já už tady vítám mého druhého hosta, kterým je půvabná dáma, jedna z našich nejkrásnějších hereček, Ivana Jerešová. Slyšela jste nás v zákulisí. Každý slovo. No a bylo to moc vážný. Bylo to až nepřiměřeně vážný ta debata. Ne, nebylo. Bylo to výstižný. Bylo to takový, jaký to mělo být. Co myslíte? Je u nás rovnoprávnost žen? Cítíte to vy jako žena, úspěšná žena? To znamená, předpokládám. Samozřejmě, že není určitě. Ještě jsme se tam nedostali, tam, kam bychom my ženy asi chtěli. No a ve vaší branži, herecké branži, je to tak, jak takový mačo, jako ta politika, když to srovnám, protože politička, úspěšná politička, ke které už si nikdo moc netroufne. Vy jste zase úspěšná herečka, že předpokládám, že taky už máte trochu ty svoje postavení vybojované, když to srovnám. A tak tady asi základní otázka je ta, že žena a herečka, to je přirozený. Každá žena je v podstatě herečka, ale žena politička, to si myslím, že je jakoby vysoký level. A tam je paní... Je taky trošku herečka, přiznávám. Ano, dobře, politika to taky herci, ale je to určitě jakoby mnohem těžší. A u nás těch žen a hereček je mnohem víc než mužů, takže tam je to takový... Tam se to s těma mužema vlastně tak jako netřístí, takže jako třeba v politici. Takže jako jste rovnoprávní. No ale zase ve vaší branži začala v Americe ta... Kampaň MeToo, ano. A teď já řeknu takový vlastní názor. Jo. Já to mýtu, ono je to trochu zesměšňováno, ale v té Americe oni jsou přece jenom o hodně dál. Mm-hmm. Je to podle mého názoru taková ta poslední kapka, kdy řeknou a dost, žádné debaty o tom, že ženy jsou rovnoprávné, nikdo nesmí jaksi se dopustit sexuálního násilí, tlaku, nebo i to odměňování samozřejmě. Je to i u nás takový nějaký, já ti dám roli, když... tři tečky. Možná vy, jestli byste k tomu něco neřekl? Já jsem něco takového četla. U nás to tak není. Prostě to je... U nás je, v mém divadle je naprostá rovnost. Dobře. Jo? Nikdo tam nic nemusí. Všechno je dobrovolný na základě a bázi přátelství. Takže když nechce, tak ať jde hrát jinak. No. Pane Bože, co? Když nechce co? Tu roli nebo? Když nechce roli a nechce zapadnout do kolektivu, řekněme. Zapadnout. No. Nechce se radovat? Tak... Některá zapadne, některá nezapadne. Vinko, ale já budu protestovat, znáš? Tak to, ale vážně. Ta Amerika... Já jsem taková feministka trochu. Jirku, když, prosím tě, on poplácá ženskou před 30 lety po zadku, ona ho to teď vytáhne, on se oběsí. To říkáš, že jsou dál? No tohle určitě ne, ale když se jí přihlásí 100. No tak... měl kliku, bylo jich 100, tak to zkusil u stovky, ale že by za to se věšel. No dobře, v tom se určitě neschodneme. Tak se trochu odbrousíme, nebo to se říkalo u vás, to byl nějaký poslanec, že se do situace nechce zabrušovat, aby se s ní nemusel vybrušovat. Tak jsme se trochu použila. Moc zabrousili na hranu lehtivosti, tak se z ní pokusíme vybrousit. Já si broušenou skleničku já můžem. Myslím, že teda není, myslím, že v naše produkce broušené skleničky nemá. Ale divadlo nebo film? Jste divadelní i filmová herečka. Ne, já jsem televizní. Nebo televizní, pardon. Nevadí. Proslavila vás role v televizi. V Ordinaci? No, v tom nudném seriálu. Seriálu Televize Nova? No, já jsem divadelní herečka, ale proslavila mě role Lucie v televizním seriálu Nekonečném Ordinace v Růžové zahradě. Ordinace. A film jsem ještě žádný nenatočila a moc bych si to přála, ale nevím. Točí se dost filmu teda v tom případě? To jste mi nahrála? Vůbec to nesleduju vlastně.
jak jsem mimo to filmový průmysl, takže nesleduju, vlastně mě zaměstnává divadlo a televize. Tak víte, já jsem zase mimo ordinaci v Růžové zahradě, protože v úterý a ve čtvrtek, kdy se vysílá ordinace v Růžové zahradě, tak já mám přímé přenosy v televizi, takže už jsem bohužel. Ale tak trochu, to asi není mužská záležitost. Trochu. To byste ženská, já jsem to taky neviděla. No, já se divím. 40% dívám, populace. Paní kolegyně, jo, ale vím, že moje herečky v tom hrajou, ale neodsuzuju to, protože si myslím, že i hlupáci mají nárok na svůj televizní program. A proč by ho neměli najít na obrazovce? No Ringo, ale na ordinaci a podobné seriály se koukají opravdu miliony lidí, což jako pro známost, slávu herečky je to samozřejmě a pro kariéru zásadní věc. To... Paní kolegyně na tom vydělala nebo slečna? Paní, samozřejmě je to cesta ke slávě, já vám gratuluju. Teď už to bude všechno s naší. Ale teď teda musím říct, že jak jsem ta feministka ještě k tomu, tak teď budu bránit Mirku, televizi. Mirku, ty placenej od nich. No. Že bereš prachy od ženských. Prachy neberu. Něco lepšího. Ne. Ale teď budu bránit televizi Nova. No, jsou to prostě seriály. Lidi to chtějí, tak to prostě od komerčních televize dostávají. To na tom prostě není nic špatného. To je prostě dobrá práce. Když jsem já byl mladý, a ty jsi ještě nebyl na světě, Mirku, no, tak každý pondělí běžela inscenace divadelní z Bratislavy. Neskutečně ano. Kvalitní přenosy s vynikajícíma hercema, kdy byla radost se na to dívat. Neznám druhej takovej dneska. Jenže je doba, to už je 40 let, je doba, tehdy byly dva televizní kanály, dneska jsou jich desítky a desítky, a to jenom tuzemských. Neberu k tomu ty zahraniční, konkurence je jiná, vkus diváků se prostě mění. A jde ještě o to, že většina vlastně diváků je unavených, spousta lidí jako unavených a na nějaký jakoby těžký, jak jste mluvil o něčem, jakoby tvůrčím přístupu vlastně i k televizním projekcím, tak tam oni se chtějí vlastně lidi bavit a moc u toho nepřemýšlet. Takže myslím, že seriály, když i lidi chtějí vidět a chtějí se koukat, tak proč ne? No ale on je to kontrast. Učinkování v tom seriálu, teď už ho nebudeme jmenovat, necháme konkurencí. Učinkování v tom seriálu vám přivedlo přízeň milionu lidí. A taky velikou známost. Učinkování v divadle, byť je to hudební divadlo v Karlíně, což si myslím, že je úplně největší divadlo u nás. Mm-hmm. Myslím, že má kapacitu 900 lidí. Byl tady Egon Kulhánek před časem v tomhle pořadu taky. Ale tak, když to srovnáte, přes milion lidí každý týden na ten seriál a přes jenom 1000 lidí, je to hodně v divadle, ale to byste musela hrát 8x denně a přesto byste to nikdy nedohonila. Ne. Čeho si vážíte víc? Co máte radši? Nebo vážíte? To je špatná otázka. To by vám spíše, kam vás vaše srdce táhne? Spíš k tomu divadlu? Nebo... Vůbec nejsem schopná odpovědět, protože ta profese je pro mě krásná v tom, že je široká, že je tam škála a vlastně jsou i divadla, nebo mám i představení, který se jako hraje třeba pro 40 lidí jenom. Jsou to komorní věci, pak jsou myslíte to... Myslíte Kremelský orloj? Toho neznám. Takže mě baví to, že někde můžu ubrat, někde se můžu vyřádit, někdy je to pro mě lehčí, někdy je to pro mě těžší, pak jsou třeba i shakespearovské slavnosti, to je vlastně úplná krása pro herce a tam je zase těžký hrát třeba venku na hradě, takže já mám ráda úplně všechno. No ale herectví je návyková věc, to je... Bohužel. To je prostě ten kontakt s divákem. Spíše jsem myslel, že budeme mluvit o emocích a kontaktu s divákem, ale vy jste na to tak trochu odpověděla. Že to není, ale přece jenom, když jste přirozeně měla říci, tak to divadlo je divadlo. A to podle mě není nic proti televizi. To prostě, já jsem televizní ředitel a divadlo je divadlo. No. Divadlo je divadlo, ale na druhou stranu, když točíte seriál a něco, je tam teda nějaká zápletka, že jenom nechodím a neříkám dobrý den, nashledanou, je zima, něco, když se tam něco jakoby herecky děje, tak s tím partnerem jste na blízko a ta kamera vás sejme tak, že nemusíte tolik technicky vlastně hrát, protože potom v těch velkých divadlech už je to o technice a v té televizi můžete to vypustit, ale jak to mám říct, tu emoci, jako je to citlivější, je to vlastně lepší, třeba pro mě. V televizi myslíte? Mm-hmm, třeba i v televizi, když to nevypadá. A díváte se na sebe ráda? Ne, vůbec. Já to úplně nesnáším, Ringo, díváš se na já sebe? Já se na sebe dívám velmi často. A rád? No, protože musím vidět, co jsem řekl, jaký jsem byl, kde se... Musím se kontrolovat a musím se trochu ovládat a navíc mě to baví, líbím se sám sobě. Ty pocit za rozlučení. Ano, a můžu... Ty jsi říkal, že když napíš
píšeš knížku, jestli s ní jdeš lehnout, dá si ji do postele si ji vemu, hraju si s ní, prohlížím. A koukáš na sebe v televizi. Ano, a mám takovou radost a říkám, že to už je 11. Jestli pak ještě bude 12. Ringo, a líbáte se před spodním třeba na ramen, nebo tak? Ne. Já jsem heterosexuál. Já myslím, že narcis, ne, to ne. Ne. Když jsme u toho, vy poměrně často vystupujete v televizi, díváte se na sebe ráda? Nemám to ráda. Ne. Já musím říct, že tahle stránka mé práce mi není úplně blízká, byť to tak nevypadá. Můj tým mediální vždycky nadává a chtějí to rozebírat. Říkám, já se na sebe koukat nebudu, já to nedám prostě. Žádná žena, ne, si myslím, se na sebe nedodá. Protože okamžitě to jsem měla dělat jinak, tohle jsem neměla dělat, to jsem měla říct jinak, vypadám úplně blbě, musím zhubnout, nechci na to koukat. To musím s váma souhlasit. Že já musím měl zhubnout. V divadle opravdu nejkrásnější ženský, jaký byli k mání. Ty si tak nevěřili. Ty byli tak nejistý, já si řekl, Ježíš, ty jsi tak krásná, ani nevíš jak. A ono, Ježíš, tady mám, tohle to je, jak já budu vypadat, já tam nemůžu vlézt. Vůbec já vypadám strašně. Že jenom my dva, Rinko, jsme naprosto v pohodě. Spokojení. Nevěříte si, holky, a ty, jste prostě, podceňujete se. To je pravda. A ty emoce, jste herečka, to znamená, ty emoce se od vás očekávají, je to součást vaší profese, abyste... A povahy. Tak to je otázka. Projevuje se to i v soukromém životě. Jste prostě emotivní žena, která se s tím vypořádá, se všemi těžkostmi a věcmi, kterými se vypořádat musí. Já vám na to odpovím takovou dramaticky. Já už cvičím právě 15 let jogu proto, abych ten život jako zvládla takhle, jak vy říkáte. Protože jak jsem citlivá a plná emocí, tak já se musím neustále jakoby sklidňovat. To znám. Ale jogu necvičím, na to nemám čas. Jak se sklidňujete? No tím tu politikou. No, já se sklidním tím, že jsem se naučila hodně rychle počítat do 100, abych to rozdýchala a... nějak se mi to daří. Postupem času jsem už jakoby čím dál tím dokonalejší v tom, že takový, na mě nepoznají. Já mám na to emoci. Taky takový lék. Já v ten okamžik reagovat neumím, takže jsem poměrně emotivní, to je o mě známo, to se nekontroluje. Ale pak mám boxerský pytel a dvojku bílýho. To funguje docela, ne současně, nejdřív boxerský pytel a pak... Já jsem si říkala, jestli až po té dvojce... Takhle tuhle tu kombinaci terapii a to je dobrý, funguje to dobře. To bych asi brzo byla závislá na alkoholu, touhle cestou já jít nemůžu, nicméně dá se to zvládnout. Sebeovládání, politika mě naučila sebeovládání, protože já jsem taky velmi emotivní, velmi teda. Není to a to vám stačí to dostat napočítat? Já musím říct, že mě to stačí a musím jednomu kolegovi z politické scény velmi poděkovat za to, že jsem se naučila ovládat, aby on na mě nepoznal tu emoci. A který? Až pan předseda? Ne, ten to není. Je to rád? Toho já jsem zažila jenom jednou a krátce. No, jsem zval do našeho pořadu, ale zatím nic. Ale třeba toho neznám, ale třeba jednou. Pozvi ho, Mirku. No jo, no tak to... Ale on nás nepustí ke slovu. No ne, do tohohle pořadu ho nepozvu, ale do jiného ano, ale zatím... A u toho já nebudu, já si jim to ne, budu. No. Do tohohle pořadu ne. Přinesu víno. Mě zaujala ta role, kterou máte tedy v kombinaci s jogou a vím, že jste zastánkyně zdravého životního stylu. Ano. A tak. Vy hrajete kavárnici. V tom seriálu. Mhm. Jde vám to proti srsti, protože jste zastánkyně? Pijete vůbec kávu? Já mám moc ráda kávu. Jo. A vypiju tak 3 až 4 denně. Dvojitý. No, já myslel, že to půjde proti jaksi těm vašim životním zásadám, protože jste velmi štíhlá, zdravá. Ale jako já myslím, že káva, když je kvalitní, tak já si myslím, že je zdravá. Káva. Čokoláda taky. Jo, že jo. Z čili černá. Tak a teď poprosím naší kapelu o druhou písničku a my se tady domluvíme na dalších tématech. Děkujeme za písničku. Aleši, tohle byla kubánská nebo španělská píseň jaká? Španělská. Španělská. No tak ono to tak k nadcházejícím prázdninám tak hezky šlo. Španělské rytmy, temperament, krásná španělština, melodická. Mohli zatančit. Mohli jsme si zatančit, já bych se asi s vámi styděl, ale no, já tancuju blbě, ale za to rád. To... Nebo to jde rád? No. To jde. Tak... Trošku mi to nahrálo. Já jsem se na to ptal Jaroslavy. Ideální dovolená vaše. Když jsme slyšeli tu španělskou píseň. Těch by bylo moc. Nevím, co mám říct. Takovou tu vysněnou. To, co byste chtěla jako
taková... No asi cesta kolem světa třeba. Cesta kolem světa. Že bych viděla všechno možné. Viděla bych hory, ryby, mnichy, všechno. To by mě bavilo. Před 5 lety jsme byli s mými dětmi ve třech, se synem a s dcerou v Americe a byli jsme v Yosemitském národním parku. A já jsem viděl všechno možný na světě. A mě vám to tak vzalo, že na to vzpomínám každý týden skoro. To byla taková ta vysněná. Takže když by se někdo zeptal mě, tak je to jet znova do Yosemitského národního parku. Já vlastně ani nevím proč, já jsem z toho byl úplně uchvácen. Díky za tip. No, doporučuju, není to ani moc drahý. Ale zpátky, mě zajímá to divadlo. Já nevím, možná, Ringo, je to proto, že ještě žádný nemám. Mirku, ty podvědomně cítíš, že bys byl dobrý v tom divadle. Jako to herec. S tebe mluvíte. A máš pravdu, protože divadlo, na rozdíl od filmu, tam prostě ten divák je 5 metrů od vás. Vidíte každý jeho pohyb v obličeji, každý úsměv, ušklebek, opovržení, pohled nadšení, to je nezastupitelný. To divadlo je živý a bohužel teda umírá s poslední úklonou, je konec nenávratně. Ale ta krása je tam, že zase potom je nový představení se stejným obsahem a jsou jiní diváci a můžeš znova. Pojďme si chvilku povídat o divadle. Po čem tam toužíte? Nebo... Po čem toužím v divadle? Nějaký roli, něco, nějaké vysněné. Tak asi já nevím, určitě bych třeba ráda si zase zahrála v těch shakespearovských slavnostech nějakého Shakespeara, co jsem dlouho... Pořád je to na Hradě tam. Ale myslím, že už jsou tam jiný prostory, že teď myslím, na tom Purkrabství se už nesmí hrát. Já jsem kdysi na tam byl. A bohužel někdo to zakázal tam nahoře. Ale... Někdo to zakázal. Že se tam nesmí hrát. Ale takhle, asi nějakou klasiku, protože jsem herečka na volný noze, takže většinou hraju takový ty kousky právě, aby se lidé bavili, což samozřejmě dělám ráda, ale to, abych si zahrála nějakou jako takovou tu pořádnou velkou tragickou roli. To hrajou se ještě? Určitě v Národním divadle, na Vinohradech a tak v těch klasických divadlech se to určitě hraje. Já už se toho tak bojím, protože vím, že lidi to prostě nemají rádi. Málo kdo jakoby unese pořádný drama. Na Vinohradech tam uváděli teď řeckou tragédii, tu Ifigenii. A v Národním divadle ani nevím, jestli se něco... Určitě se tam musí to v tom repertoáru... No spíš jako jestli vkus diváka, jestli tyhle těžké kusy prostě... Musí tam být podle mě, tak jednou za rok nebo za dva se... Co, Ringo, kam jde divadelní vkus? Protože Češi jsou podle mého názoru milovníci divadla. To je divadelní národ. Neznáte nikoho, kdo by neřekl, že nemá rád divadlo. Otázka, jestli tam chodí, no. Jsou lidi, kteří určujou, co se bude hrát. Některý bez ohledu na to, co lidi chtějí. Dokonce to, co lidi chtějí, je předmětem opovržení. Odsuzování, opovržení. Kdo si napsal velmi chytrou věc, že tyhle idioti vyhnali švadlenky z divadla. To i tím je řečeno všechno. Prostý lid, který si zaplatil zlatou kapličku, kam rád chodil, dneska velmi... Já viděl Rusalku, kdy Rusalky hrály chlapy s pytlema od vápna. Prostě Rusalka zpívala mám zlaté vlásky, mám a byla zrzavá. Prostě něco bez ohníčku, bez ježibaby, moderní. Prostě já jsem tradicionalista, Mirku, a já chci hru divadelní tak, jak byla napsaná. To znamená dodržení času, doby, místa. Já nechci vidět Otela v SS-áckých uniformách. Ne, chci svoje. A když chcete blbounit takovýhle věci, tak si je napište. A nebo hrajte, já nevím co, olověný chléb, nebo tam, kde to jde. Něco na tom je. Ano. No já nevím, no, jak já jsem takový velmi liberální k tvorbě, ať už televizní nebo divadelní, že to, co lidé chtějí, co mají rádi, na co rádi chodí, tak prostě mají dostat. A já jsem přesvědčen, že i ty těžší věci by si našli svýho diváka, proč ne, že jo? Určitě jo, ale tady pan Rigo mluví o tom, že asi ty klasické díla se snaží režiséři udělat nějak jako jinak, moderně, je tam samozřejmě to umělecký ego, že to bude právě jinak, speciálně, líp a ono to mnohdy jakoby nevíde, že si myslím, že by se ve všem měly ctít nějaký jakoby zásady, základy a pak tomu ten novej prvek jakoby dát, ale to, že se úplně ta celá ta osnova, ten základ jako poničí, tak to si myslím, že je špatně a to bývá někdy i v divadlech, když se prostě vyženou starší herci nebo ten základ a všechno je tam nový a furt se to obměňuje, budeme dělat všechno nově, to prostě podle mě není správně, že tam prostě ten základ jako lidstvo se vyvíjí, tak vždycky se někam dovyvine a to musíme si mít ctít a pak to poslat ve
vejš, ale to, že to zboříme úplně, je špatně, že jo? Rozumím. A já jsem chtěl tak naznačit, že divák je vždycky divák a divák je vždycky dobrý a nemá cenu urážet diváka televizního, divadelního, nebo že to je špatný, že ten seriál je ošklivý a že není dost dobrý, tak by se na ně neměl. Já se nekonfrontuji, já jenom říkám, tak jako to trochu posouvám, no. Tím zase asi bráním televizi Nova, protože jsme tady uvedli vaši roli, ale já si myslím, že v tomhle televize Nova v tom seriálu postupuje správně, proti tomu nemám nic. A samozřejmě chápu to stvárnění, že někdy, když Rusalku hrajou chlapi, jak je to blbý, no, to uznávám. A ty herci, to mě zajímá, jsou hodně odlišní od svých rolí, že když je někdo typově milovník, pak je to stydlý, nebo když je někdo komik, pak je zoufale nevtipný a... A mě moc mrzí, že se obsazujou, teda aspoň v divadlech, kde já jsem, přesně role podle typu toho člověka. A potom prostě není herectví a mě tohle prostě jako mrzí. Hodně často se obsazují ty herci, protože takhle vypadají, jsou takový a takový a pak to ztrácí přesně takový nějaký šmrnc, že ten člověk hraje úplně někoho jiného, než je. Málo kdy jsem viděla, že by někdo hrál úplně odlišného, než je sám. Takže vás rozčiluje, když dostáváte role krásek zase. Je, děkuji vám. Ještě máte na princezi. Wow, díky. A co je větší kšeft? Ta televize nebo divadlo? Dá se herectvím vlastně dneska uživit, dobře uživit? A nebo je to platí, má hlad jako herec? I když u vás asi ne, protože jste jedna z nejslavnějších a nejobsazovanějších. Ne, to ne, je to určitě má hlad jako herec. Prošla jsem si přesně tím hlad jako herec a u nás je to pořád nahoru dolů. Není to, že se někam dostanete a pak už jako to pořád všechno jako jede. Takhle to není. Já myslím, že každý herec čeká vždycky na nějakou hezkou roli. Samozřejmě lépe placená je práce v televizi. Já jsem ještě trošku jako se vrhla do těch muzikálů, které jsou trochu líp placený než ta činohra. Ta činohra je úplně jakoby nejméně placená ze všeho, je teda taky jako těžká a je vlastně není tak dobře zaplacená. Samozřejmě muzikál je taky moc těžká věc, ale takže ještě je možný ty muzikály hrát, který mě teda baví. Slyšíte to, paní hejtmanko? Slyším. Stesky herců, že zvážte v angažmá. Já jsem se koukal, že průměrný plat herce v angažmá, to znamená v zaměstnaneckém poměru ve veřejném sektoru, to znamená v obecních, městních nebo krajských divadlech, 21 tisíc hrubých. No, takže čistýho je to třeba 19, 17. 18. No je to smutný, ale proto spoustu herců je na volné noze, aby se uživili a uživili svoji rodinu a mohli přijímat další příležitosti. Jako upřímně, ona kultura, památky, všechno je na ubytě. My to řešíme i na kraji, protože nejsou peníze a trošku nám to utíká mezi prsty a utíká nám mezi prsty historie, tradice. Já si myslím, že je to velká škoda. A tam, pokud to neuchytíme, tak se nám vytratí i takové to podvědomí národní, že jsme Češi, máme historii, máme svoje umělce, máme svoje díla, na která máme být právem pyšní. A to se pak odráží v politice, ale to jsme řekli, že tady řešit dneska nebudeme. No, ale tak jasně, politiku, ale je pravda, že ta kultura trošku dostává na frak, když vidíte, že dobří herci prostě nechtějí do toho angažmá, nechtějí v divadle být v zaměstnaneckém poměru, protože to by samozřejmě znamenalo, že musí vzít každou roli, kterou ředitel nebo režisér tam je obsadí a z finančních důvodů to prostě nechtějí, tak pak v těch divadlech tak trochu ta atmosféra, kdy říkali ano, to tehdy ve Vinohradském divadle za paní Ráskové byla taková a taková herecká. Pak se tam ty herci střídají v každém představení jiní a možná ztrácí pak to genius loci a to je trochu odpovědnost toho státu nebo těch zřizovatelů. Ale to určitě ano, nicméně pokud ten ředitel toho divadla, ať se na mě někdo nezlobí, řeknu, to je to podnik jako kterýkoliv jiný, nedokáže vytvořit tým, tak pak ten problém nastává. Jak je možné, že jsou divadla, která jsou výborná a jsou divadla, která jsou na ubytě, protože herci tam nechtějí nastupovat do angažmá, nechtějí tam hrát. A samozřejmě, že peníze jsou důležité, protože musí z něčeho žít, musí živit svoje rodiny. A to je trošku to, co jsem říkala před chviličkou, vracím se k tomu, kultura a všechno, co je s ní spjatá, není prioritou. Doufujeme, že se to změní. Protože když se to nezmění, tak ztratíme něco, co už nikdy nenahradíme. A to znamená to povědomí toho, co za sebou máme. Můj táta vždycky říkal, že velikost státu se vlastně pozná podle toho, jak tam funguje ta kultura.
a umí. Kdyby jen to, co dáváme těm bezpřístupovým, jak se jmenují ty organizace, všemožný takový, co jsou neplacený, alias placený, tak ta částka, jestli jste ji někdy viděla určitě, jo, ta je tak obrovská, že by zacelila celou tuhle tu díru. Je k ničemu, dokonce je kontraproduktivní už dneska. No ale tak je pravda, že zase ve srovnání s, tak to asi nebude tak hrozné, protože ve srovnání se zahraničím ty herecké jako odbory, ta asociace u nás není tak silná, nejsou tak dramaticky, že by se brali za práva herců nějak jako silně, že by se stávkovalo, tak to zase zatím není. Myslíte si, že to přijde? Že divadla budou stávkovat kvůli financím? Já no, doufám, že ne. Kam by šli, Mirku? Ke komu by si šli stěžovat? Díky, nepustějí ani do vrat. No, protože diváci milují divadla, milují herce. Ano, ale tak co? Tak logicky, no tak pokud jsou kam tam takové... Kam si budou stěžovat? Vík ani nepustí ani vrátnej na ministerstvo. To prostě není možný. Nemají zastání, protože to prostě... A veřejnost to nezajímá. Hmm. No, tak, No ale my s Ringem jsme si jednou řekli, že si pořídíme divadlo. Ty si řekl, že si ho pořídíš. Já jsem řekl, že si napíšu komedii. Tak třeba to vylepšíme, no. No jo. Já se obávám, že čas nám vypršel. Já děkuji Ivaně Jerešové, Jaroslavě Pokorné Jermanové za to, že přišli. Vy koukáte tak překvapeně. My děkujeme za pozvání. Nějaké téma, které bych měl ještě otevřít? Přišlo vám to krátký, holky? Nepřišlo to akorát. Mně to přišlo krátký. Ale... Bylo to krásné. Bylo to s vámi krásné. Zahřáli, že? Kdy se poštěstí mít dvě krásné ženy proti sobě, ale čas je neúprostný, nedá se nic dělat. Děkuji vám za to, že jste přišli. Děkujeme. Thank you.